platí. Tady pana Zmínka Medvědiče uvítá, tam si nám říct všechno, co se, my jsme se moc neznali, sešli jsme se u nás na ústavu párkrát, tak jsme si povídali o životě, jestli jsem myslel, že to bude na 3 minuty, pak z toho vyšlo hodinka, je o ní řekl a jsme rádi, že ho tady máme a určitě je to příležitost, jak o nejbližší 2 týdny, zítřkem počíná, že tady jednání senátu, se nechat všechny senátorky a senátory natknout, pohoršovat, kritizovat, rozumovat, případně udělat něco lepší. Děkuji panu senátorovi Žaloudníkovi za krásný a košatý úvod k téhle výstavě. A já bych rád přidal slovo spisovatelce básnířce Silvie Laverové. Já bych ráda řekla pár slov pouze o Zbyňkovi, kterého znám osobně, neboť oba dva pocházíme z Brna. On se na mě obrátil v roce 2012, zda bych nevytvořila poetické reflexe k jeho obrazům nebo k některým z jeho obrazů. Vy zde vidíte malá plátna, ale tehdy to, co já jsem viděla, byla skutečně velké formáty, 2x1,5 metru a podobně. V našich obětích se skrývá stín počátku i konce nepatrné planety Vouděn. Muž, poutník, stavitel na posvátné půdě, žena, cesta nesnadná, tětiva luku tiše rozpínající naději. V našich obětích se skrývá stín všech příštích znovuzrození.